Následující prezentace vás naučí vkládat libovolný obrázek do online aplikace pro tvorbu prezentací Google Docs. Máme na výběr celkem 3 způsoby, jak obrázek do prezentace vložit. Prvním z nich je použití obrázku přímo z vašeho počítače. Klikneme na ikonu Vložit obrázek do aktuálního snímku a v následující nabídce zaškrtneme možnost Vyhledejte a vyberte v počítači obrázek, který chcete nahrát. Tlačítkem Procházet můžeme snadno vybrat položku z počítače. Stisknutím OK se obrázek vloží. Druhá možnost uvažuje užití obrázku z určité internetové stránky. Zopakujeme první krok z předchozího způsobu a na slajdu si připravíme okno s nabídkou Vložit obrázek. Tentokrát ale volbu změníme na Zadejte URL adresu obrázku. Na webové stránce si připravíme požadovaný obrázek. Klikneme na něj pravým tlačítkem myši a vybereme možnost kopírovat adresu obrázku. Pak už stačí jen adresu vložit pomocí klávesové zkratky Ctrl+V do připraveného políčka a zmáčknout OK. Poslední možnost je nejjednodušší a opět ji zvolíme při užití obrázku přímo z webové stránky. Uchopíme obrázek levým tlačítkem myši a jednoduše ho přetáhneme do aktuálního snímku prezentace. Pomocí čtverečku v rozích fotografie můžeme měnit jeho velikost.